Jenom samurajové, 24 to váží. Jo, ty blaho, viděli jste to? Viděli jste to? A Alo, lidi, já vás zdravím a vítám vás u ROM 2 Total War, ROM Total War, pokračování v naší kampani. Jenom abych se vlastně zmínil, nebo to bych mohl se zmínit o vlastně toho, co se probíhalo teďka, jak jsem dělal vlog a podobně, tak samozřejmě naštěstí mám úspěšně potom, to znamená, že jsem zkoušky udělal, ale nicméně čekají mě státnice a to se ukázalo, že jsou mnohem dřív za dveřma, než jsem se myslel. Takže to bude taky takový drobnost komplikace, nicméně myslím si, že by videa měly nějakým stylem na ten kanál normálně chodit, že to nebude až tak hrozný zdržení, ale zase stále nevím úplně, jak to bude. Samozřejmě den, dva před těma státnicema to bude už zlý. Taky bych chtěl ohledně pár informací. Za prvý zítra je husický sraz. Takže určitě, kdo bude chtít, tak moc budu rád, když opravdu přijdete. Jakmile budu mít potom, tak se budu víc věnovat nějakým takovým akcím v rámci klanu. Ale teďka to prostě nejde, za první na to nemám myšlenky, nemám na to hlavu. Takže jakoby nějaký akce, co se týká klanu, tak určitě budou. Budou, očekávám, že zhruba potom... Potom zhruba tak odhadem 25. A výborně. Zhruba odhadem potom 25. Je to z toho důvodu, že určitě po státnicích budu dělat ještě jiný činnosti, budu trošku oslovat, takže tam musím mít trošku prostor, abych neslíbil něco, co nemůžu splnit. Takže zhruba potom 25. něco vymyslím. Potom 25. samozřejmě už na srazy, krom výjimečných situací, už chodit budu, takže se opětovně tak nějak vrátím do těch srazů. Nicméně, co se týká toho srazu, který je zítra ve středu od 7 hodin, tak se určitě tam na něj zastavte, obzvlášť fanoušci ROM Total War, a zahrajeme si, chci jakoby udělat něco jakoby výzvy v ROM Total War proti mě, takže kdokoliv se proti mě bude chtít zahrát v ROM Total War, budu rád, když přijdete, protože nemám dostatek videí na ROM Total War a vím, že jste si tuhletu hru přáli, aby abych ji natočil, respektive, takže aspoň kampaň. Nicméně, co se týká ROM Total War 2, tak už vím, co se týká tej edice pro sběratel, teda respektive sběratelské edice. Nemám úplně potěšující zprávy, sběratelská edice bude dostupná, nebude dostupná u nás, respektive pokud si budete chtít objednat, budete si ji muset objednat ze zahraničí. Tak, trošku stumím zvuk. Tak, budete si muset objednat ze zahraničí. Tady ta cena s dovážkou, pokud nemáte třeba i něco lepšího, nějaký bonusy u nějaký webové stránky nebo podobně, tak je to za 3900, tato sběratelská edice, takže sice až jsem si brousil zoubky, tak tady to je tu edici oželím. Je to kvůli tomu, že přece jenom, že bych chtěl zaplatit skoro 4000 za ROM Total War, jsem ochotný zaplatit relativně dost, ale za sběratelskou edici zase až tak šíleně ji nechci. Tak to by bylo tohleto. Tak. Tak. Využijeme veškerý pilas. Tak. Hezky nejdřív obklíčíme. Hezky krásná římská taktika. Tak.
Jo, ups. Jo. Dobrý, výborně, takže ty zálohy prdneme sem. Házíte, že jo? Házíte? Neházíte, tak házejte. A barbaři se nám prolomili, takže musíme nastavit jízdu. Ovšem to děláme trošku pozdějc. Tak, zase zvuk tentokrát, paráda. Ani nevím, že na to klávesová zkratka je. Jinak určitě se podívejte i na druhý kanál, protože samozřejmě tím, že jsem si udělal trošku víc času, tak budu dávat videa i tam, takže se můžete těšit na pokračování i druhého kanálu. Samozřejmě vzhledem k tomu... To jsem si vůbec nevšiml. Vzhledem k tomu všem, to už jsem říkal i předtím, že se jedná o druhý, to znamená sekundární kanál, tak samozřejmě tam ty videa utrpěly, co se týče těho zkouškovýho více. Ale určitě nekončí, jenom prostě priority jsou priority a ty se prostě změnily. V zásadě pokud všechno už potom kompletně velice dobře dopadne, tak nebude nic, co by mě nějakým stylem už potom zdržovalo, nebo tak. Takže potom už, jakmile se mi podaří vyřešit všechno ve škole, tak bude pohodička. Jinak ROM 2 vypadá úžasně, pro ty z vás, kteří to ještě nevědí, nebo jste si nevšimli mých zpráv, tak ROM 2 vychází 3.9. neboli 3. září, kdo chce, u nás ve světě. K tomu je, kdo si to předobjedná, je zdarma kulturní pak. Jak se to jmenuje? Kulturní pak Free neboli Greek City States, neboli řecké státy, městské státy. Je tam Sparta, Atény a Epirus. Toto video, takový krátký, nevím, jestli jsem ho dával na Facebook nebo někde, ale najdete ho určitě na oficiální webové stránce Creative Assembly. Tak to bude bolet. Nesleduju mapu a takhle to dopadá, vážení. Je vidět, že už jsem Romku nehrál docela dlouho. Tak, konečně se to láme. No a ty jeď, prosím tě. Jak jsem zvyklý na ten Shogun, tak prostě... Jo, už se mi to tady začíná lámat, se dalo očekávat. Generál Bodyguard prostě je tady v té hře strašně silnej. Tak. Jak to vypadá zde? No nic moc, no. A je to prolomíme. Jenom poslat rezervy. A, výborně. A je po nich. Tak. Jo, to by mělo pomoct. Ale pošleme... Španělé, pošleme... No, ale my jsme útočníci, jo, když tak. Ne, to nevadí. Tady mám totiž dojem, že tady naši umírají, tak necháme je v tom. Jinak... Jo, takže 3.9. bude zároveň zdarma tyhle ty řecké města státy, což vypadá ten balíček velice zajímavě. To znamená, že celkový počet hratelných národů, pokud si to předobjednáte, pokud to budete mít v den vycházení, tak to bude tak budete mít dohromady 12 hratelných národů, jestli počítám správně. Pokud si to neobjednáte, tak si myslím, že to samozřejmě této DLC bude k dispozici později od data vydání a už bude spoplatněno zokolik, to nevím, ale dá se odhadovat, že to bude nějakých od 5 do 10 euro pro ty z vás, který to zajímá. To je jenom můj osobní odhad, podle toho, kolik stály ty DLCčka vždycky předtím. Samozřejmě to může být i méně, ale
můj osobní bude to, že to DLC potom bude stát... No, dělej. Že to DLC potom bude stát nějakých... nějakých 8, 7 liber. Euro, pomlouvám se. Takže to je můj odhad, to jak to bude potom, to se ještě uvidí, takže... Já se provádá s ním. Now they must batter a way through. Hey, jen aby to bolelo hodně. Jo, to je to vypadá, že to nám pomůže. Kavalérie rychle sem. Tak, výborně, tak teďka se nám je podařilo krásně obklíčit. A samozřejmě použijeme jenom naše galské a hispánské jednotky pro ražení nepřítele. Tak uvidíme, snad ten nápor pomůže. Jo, pomohlo. Jdeme rovnitř, rychle. No, do pytle, tady jsou zase další šmucky. Ale jako já si myslím, že tady to by mohlo se prolomit. Jo. Prolomilo se to, takže rychle jízdu. Tak, kde je vevnitř? To je ty tři. Vyrovnáme. No mercy. The enemy walls jo, to mám taky v plánu. Tak, výborně, jízda to že ne, ale... Myslím si, že se nepodaří zahnat úplně všechny nebo popít respektive. Co tady máme? No. Kopí a některý vrhače. No. Ztráty budou, ale budou v zásadě v galských jednotkách. Tak. Pro jistotu pošleme zálohy. I když si myslím, že nebudou potřeba už. Ale tak co ví člověk. Jak bylo to tlačítko? Tak nic. Tak, to by mělo, myslím, vyšípat úplně v pohodě všechno, co to tady bude. OK, tak běžte na kopec. Takže tady se pokusíme odříznout trasu. Třeba se dostat na kopec. Jo, výborně. Čekat, ta morálka vypadá hodně slabě, to průbneme. Častokrát se podaří... Díky tomu, že je hodně slabá morálka. Jo, to jsou jenom vrhači, výborně. No, pojeď, makej. Samozřejmě, čím víc to zabijeme teďka, tím víc to, méně to budeme muset zabít potom. Vypadněte o tamtoč. Tak, to by hodně bolelo. Tak, výborně. Ne, sem. Musíme se zautočit z boku. Že to je nebezpečný, ale můžeme pokusit se nepřítele vlastně vystrčit z toho náměstí. Jo, přesně tak. Kde je zbytek? A tě nevidím nějaký těžší ztráty. Kavalérii, to je dobře. Tak.
počkat. Jo, myslím, že tady se daří, to bude. Zvlášť, když pro následují ještě jízdu. Jo, tak a městečko bude naše, nebude ani dokonce tak hrozně moc ztrát. Co koukám. Jo, a je po nich. Už bývá jednom po jednom. Jeden. Tak co, zabijete ho rychle. A je to. Paráda, ztrát byla asi víc, než bych si přál, obzvlášť tady na této křídle, kde se moc nepovedlo s těma jednotkama. Wow, dokonce jsme ztratili 800 mužů. Ty bláho, to bych dokonce ani neřekl. No. Nicméně ještě opakuju se sice, ale i tak znova. Zhruba zítra po té 7. hodině, kdokoliv, kdo bude chtít se mnou, teda respektive proti mě, 1v1 v Rome Total War. Omlouvám se za škytavku, takže vyhladit. Na CVB rule pravidel na 15 000 mapy podle domluvy. Takže kdo si bude chtít zahrát, tak budu jedině rád, budou aspoň videa a aspoň budou i multiplayerový videa, co se týká Rome Total War, protože jste si je přáli. Pokud nás tam potom bude i víc později, tak samozřejmě potom bychom udělali i FFA a podle toho, kolik nás bude, když bude 8, tak uděláme 8-kový, jinak 6-kový. A v nejhorším tu 4 tam hodíme. Tak, a co tady? Takže zlepšení veřejného pořádku a štěstí. Všem máme tady něco kvalitnějšího, co bychom mohli. Váleční psy. Římský lučišníky. Můžeme lučišníky? Nemůžeme lučišníky, tak to by se nám hodilo. Jenže ten nemá dostatek kavalérie, takže vytvoříme ještě jednu kavalérii. Tady je to v pořádku, nicméně tady uděláme, jak to tady vypadá, to město, tady uděláme chrám. Tak, tak, co tady? Jo, tady bychom mohli udělat tohleto hlášení o stavbě, Aretium, Ariminium a Oska. Jo, tady jsem postavil všechny. Wow, tak to bylo mazetusí. Grafický error. Británie, odpory marný. Tak. Takže máme tady dva nepřítelé na dvou území. Tady jenom jedna jednotka a my tady máme taky jednu, že jo? General, orders. To řešíme takhle. Tak a tak. Takže tady poměrně silná armáda, ale nemyslím si, že budou schopný něco udělat do dvou kol. Takže se tím nebudeme úplně nějak zaobírat a tady budeme potřebovat něco vytvořit určitě. Tak po tomto městě se mi nechce, protože vím, že jedno město je tady, jenže to je strašně daleko. A to by nás mohlo... Tak tady. 10%, to si můžeme klidně dovolit strhnout. Ale už si nepamatuju, jaký chrámy vlastně my stavíme. Určitě budeme chtít, co má nejvíc ty bláho z toho. Chrám Baka. Ty bláho. To je mazec. Nějak se...
bohužel mi to poslední době ty starší hry prostě dělají. Imperator. A se mi z nějakého důvodu prostě lakujou. Není to příjemný. Ale bohužel, tak. Tak teďka musíme zjistit, co tady musíme všechno dát, aby jsme mohli pokračovat. Co máme? Tady tohleto. A tak kolik získáme? Jedním vojákem získáme poměrně dost. Takže tady necháme ještě jednu římskou. Jo, výborně. Tak to nám akorát stačí k tomu, aby jsme mohli pokračovat. Vím, že tady někde je město, někde tady v této oblasti, takže se pořídíme study. Ano, nakoupíme žoldáky a budeme pokračovat. Tak, a... Super. Takže těch jsme se zbavili, takže tady bude město, tam budeme pokračovat. Vyštípíme to tady, tady nahoře a... Tady tu armádu přesuneme do Hispánie, ta, která je tady, která se nachází. Ale nevíme teďka ještě, jestli tady zbývá jezdec nebo ne. Jo, chybí nám jeden jezdec. Tu armádu pak musíme přesvědčit. Uvidíme, co tady udělají Galové, ale myslím si, že za pár kol už bude Hispánie kompletně pod naší kontrolou. A vlastně potlačíme to nahoru vlastně k té Británii. A dobijeme vlastně Anglii. To bude náš základní plán. Hispánie je dobrá, že prostě se velice dobře brání. A to se taky budeme nezajímá. Já jsem tam zapomněl nechat někoho. Takhle. Akorát jsem stihl kliknout na to. Takže připojit. A myslím si, že bychom to měli úplně v pohodě. No, nestihli jsme to, nicméně nemůžou zautočit aniž by se do toho vložila vlastně druhá armáda, což je super. S tím vlastně nic nemůžu potom nic udělat. Tak, jdeme se podívat, jestli s tím něco můžeme udělat. Nemůžeme, takže tady uděláme to, že tady přecvičíme tady ty jednotky. Můžeme přecvičit i kavalérii. Vytvoříme jedny tady tyhle ty. A to už by mělo potom udržet. By mělo udržet úplně bez problému celou tu vesnici, aniž by se zbouřila. Uvidíme. Takže se obležená senáty, úřady senátu. Super! Takže máme 3 lidi v senátu. I když super, no vlastně ono nám je to úplně k ničemu, ale tak nevadí. A heleme se, takže budeme mít bitvu. Ale teďka uděláme jedinou věc, přesuneme armádu. Nepojedeme po moři, protože toho se docela bojím. A půjdeme hezky pěšo. Sice to bude se prodlouží, ale potom, až se budeme blížit ty Hispány, tak potom vezmeme nějaký ty lodě a přesuneme ji, aby to bylo rychlejší. Ale teďka ne. Tak, tady je akorát... Úplně si o to říká, takže jdeme do toho. No, uvidíme, jak dobře se budou snažit umírat. Ale jako, docela se mi zatím líbí takový to, že ta armáda je postavena i tak, jak Římané opravdu tak nějak byli. To znamená, že tam jsou ty legionáři, že tam je málo kavalérie a podobně. I když to nejsou ještě legionáři, ale rozumíme se. Tak, Barbary, Hispánce dopředu. Nemám náladu na nějakou extra strategii, takže to nějak se mi nechce. Prostě kill them all. Haleme se. Poměrně docela dost kavalérie.
Tak. Pojď, pojď, dělej, házej. Takže jak to uděláme? Uděláme to. Již pojď. Takže první úraz. Super, to jsme zrovna nechtěli, ale to nevadí. Yes. Let us hope he does not poison the carrion birds. Výborně, takže tady se nám otevřela linie a jdeme na to. Wow, tady to vstupujeme velkým. Tady chceme se nechat odchytit chieftaina. Tak, a je po nepřátelské armádě. Takže tudy, tudy. Kalitu, že máme málo koní. Tuto armádu jen tak nepochytáme. Ale rozhodně budeme chtít odchytit tu kavalérii tamhle. Tak jak to vypadá? A hladově se do ní pustili, ale jasný. Španělům padnul král, takže... Je to sice jenom kavalérie už. Tak, takhle. A teďka už musíme sundat jenom hlavně tu pěchotu. Co nejvíc, co to bude. Tak, a teďka jak to vypadá, takže... Hop. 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 Tak, to je mělo běžet všechno. Yes, je to všechno. Práda. Díky tomu, že ty Římané už, že ty římské jednotky už tady, který... vlastně tady máme v této armádě nějakou dobu, tak už jsou docela brutální. Mají přece jenom dvě hvězdičky a plus nějaký to vylepšení boj zblízka, co se týká domobrady a i útoku. Takže římské jednotky opravdu na brutální úrovni. A jdeme pokračovat, Hispánie bude za chvilku už naše, že to je jenom otázka svým způsobem času. Tak. No, přestaň se lagovat. Aha. Že postavíme takhle, tři budou stačit. Jo, to bude v pohodě. To bude v pohodě. Tak, já si myslím, že máme všechno jinak kompletně hotový. Jinak se asi mohli udělat... nějaký povylepšení loďstva. Teď se nám bude hodit až na tu přepravu, až budeme někde s tou armádou někde tady v této oblasti. Tak. Můžeme dát další kolo. A s tamtím městem, který je v těch horách, tak to pořešíme úplně, ale jako úplně poslední.
protože je relativně docela rozkrytý. Je tam k němu docela špatný přístup. A nebylo by dobré tam se tím zdržovat, protože vím, že to je strašný zdržení, co se týče kampaně. Vždycky, když to dobí... Takový... boss... poprus. Bych byl slušnej. A mě se tam opravdu moc nechce. Tak, Numantie je už v pohodě. To už je, už se nám nebouří. Což je super. Až tam bude dostavený ten chrám, tak bude to úplně v klidu. Tak, nicméně... vytvoříme nějaký už špeha nebo něco na podobný styl. A výborně, dokonce ho tady můžeme stavět rovnou, takže... super. Protože chci odhalit, kolik tady mají vojáků a chci vlastně poslat tam odpovídající doprovod, aniž bychom tam museli nějakým stylem posílat tady tu hlavní armádu, se kterou to tady v zásadě chci vyčistit a potom už pokračovat nahoru k té Británii. Takže jdeme na to, tady to město, myslím si, že doběhneme v pohodě. Je tam jenom kavalerie, která může dělat problémy, ale když to tam dobře zcvakneme, tak ta kavalerie v zásadě by nás neměla ani poškodit, ani škrábnout a to je asi, podle mě, to asi nejdůležitější momentálně. Jinak sledujte i můj druhý kanál, už se tam pokusím opětovně zase dávat videa. Takže určitě se tam budete mít za chvilku na co dočkat. Myslím, že v době, kdy bude tady toto video, tak... Jinak vy, co jste mi, někdo co mi psal, že na tom druhém kanále videa byly a na prvním nebyly, tak to je bylo z důvodu, že jsem měl ty videa přetočené a samozřejmě, jakmile mi zásoba došla, tak bohužel vyšlo jinak. Nicméně všechno bude pokračovat při staru, nekončím ani s jedním kanálem. Pro ty z vás, který by tady ta otázka zajímala, tak určitě ne. Pro druhý kanál mám plány, takže mi videa budou tak nějak začínám vymýšlet, co dalšího by tam... Tak. Trošku mě to zlobí. Snad to bude v pohodě. No podívejte se, co s tím je. Se nějak laguje. A čím to je? To je to nechápu, nějak to začíná zlobit. No, pokusím se dodělat tady tu bitvu. A asi to pauzujeme, protože nevím, jestli omylem mi nedošlo, jestli místo na disku dochází rychlejším způsobem, než jsem si myslel. A nevím, čím to může být způsobeno. Fakt nemám ani ánuk. Ale jako jinam, ono to vypadá, že se to pohybuje relativně dobře, ale prostě je to nějaký divný. Nějaký divný vážení. No a takhle by to relativně šlo. No a tak makejte. To je, co s tím je. Tentokrát ani vypínání, zapínání frapsu nepůsobí. Co s tím je, dopitle. Co já moc mluvám, vůbec netuším, co se s tím děje. Začíná to být horší a horší. Ty bláho. Fakt jako tohle to je moc. A je vidět, že to dělá fraps, bohužel. A takhle to vypadá nic moc, no. Prkínka. Mě ho zvážení mrzí. A vypadá, že by se to konečně chytlo. Jsem rád. To radši nechám tady v této pozici. A počkat, sice to je riskantní, ale pošleme tam jednu. No běž, běž!
Tak nic. Výborně, jsem rád, že by si to konečně zase sedlo, nevím, opravdu mě docela, kdybyste někdo věděl, jako proč se tohle to děje, byl bych vám strašně vděčný, kdybyste mi to někdo vysvětlil. Já to přímě občas nechápu, proč z ničeho nic se to seká, pak zase ne, a pak zase jo. Show no mercy! The enemy walls are down! Make sure their soldiers are buried beneath the ruins! To mám taky v plánu. Tak. Psi. Je zajímavý, a tady ta pěchota je strašně špatná. Když nemá tak špatný statistiky. Tak nic moc, ale podívejte se, to je... potřeba bych, abychom už oni šli tam, ne tam. A zkusíme něco obětovat. Tak se obětujte. Uvidíme, zda to vyjde. Tady přisuneme dvě kohorty. Great gods! Our soldiers have done well this day. The walls are taken. Mě by zajímalo, kdy se konečně do nás pustí. Protože tohle to dlouho, to ty kluci nevydrží, protože prostě jsou to... Je to iberienská pěchota, ta prostě je špatná. Jo, jakmile se tady tyhle ty všichni tam namáčknou, tak to by bylo prostě super. Jo, jeďte, jeďte, ještě. Fakt to vydržte, kluci, fakt to vydržte. Budete zlatý, když to vydržíte. Výborně, takže snad se to podaří. Koukám, že se to relativně daří. Tak, teďka zkusíme moje oblíbený. Schválně si to vyjde. Tak, tady to vypadá, že tamhle ty tam zapláčou. Ne, tady už se to daří prolomit. Tady taky, držte. Tak to tam trošku pošlete. A musel jít na půlku, ale tak... Hlavní, aby se to podařilo. A tady to je, tady to je špatný, to je špatný. To je, podívejte se, co ty psi dělají, fuj. To je humus. Vrom dvojice by to naštěstí být takhle nemělo, že by ty psi by měly být takovýhle zabijáci. Tak. Tady nám to umírá. Doufám, že to stačíme zachránit včas. Tak. Už na to vstupuje. Takže stády. A stati. Stády. Tak jo, jedna tam vstupuje. Jsou žoldáci, od těch se to dalo očekávat. Ale potřebujeme to prolomit už tady. A jakože vážně. Otáhle ty dvě pěchoty, otáhle ty dvě pěchoty, ty dvě kohorty nechci přijít. Ježišmarja, vy si jdete jak na procházce. To není pravda. Ale jo, oni to odrazej. Jsou to kluci šikovní. A jo, pošlu podpory, protože tam vidím, vypadá to, že to tam to bude v pohodě. Římská síla římských mečů. To je opravdu fakt, že je tam jenom tlačím čistě tím počtem. Tak, to je ty dvě. Tak, vy pojďte takhle se vrnejte. A, výborně. A, vy můžete přestat.
tak co tady máme, že co to dočinění. Dvakrát generálská jednotka a jinak obyčejná jízda, takže určitě žoldáky do první linie. Je to kvůli tomu, že se že žoldáci nejdou dotrénovávat. Ač sice nedotrénovávám naše kohorty, tak je to spíš z toho důvodu, že nechci se zdržovat jsem způsobem kdekoliv po té cestě. Takže dotrénuju až tak nějak, až všechno bude hotovo, respektive až celá Hispánie bude dobitá, když to takhle řeknu. Do té doby se to moc podle mě nevyplatí, to dotrénovávání. Zbytečně se člověk zdržuje, když chytí takovýhle vítězství, jako se tady podaří, tak ani ten počítač v zásadě není schopný dotrénovat ty vojáky tak rychle, aby to proti vám mohl poslat, takže se nevyplatí podle mě nějak to přehánět s tím dotrénováváním. Já samozřejmě to je můj názor a je. To jsem přesně nechtěl. Podívejte se, jak to odnáší. Ne, pojďte sem. Ach jo, psi. No potom bych vám vlastně mohl ukázat něco hezkýho s psama. Ale kavaléria by se s nima měla docela hravě poradit. Tak co? Jo, psi jsme odražili docela dobře. Nebo no, když jsou ty psi docela, když se vylevelujou, tak ono ve skutečnosti jsou docela dost dobrý, protože jako jediný svým způsobem neznají ztráty. Abych to vysvětlil, když třeba si naverbujete armádu plnou psů a náhodou vám je pobijou, tak v druhé bitvě, i když to bude to samé kolo, budou mít vlastně plný počet. Takže do jisté míry velice užitečná jednotka, která nezná ztráty. Jo, a zase můj oblíbený frap zase dělá hovadinu. Jo. Na ten úkol, na který jsem jí poslal. Tak. To jsem přesně nechtěl, ale tak to se dá dělat. Snad se nám podaří toho Chieftaina zahnat. Vstupuje, pojďte, útok, my dvě sem. Yes! S trochu štěstí začne teďka ta generálská jednotka vstupovat, výborně. Nicméně tu se snažíte pro posledního. Prostě tím nechci mít co dělat toho v centru. The enemy general is slain, and now his men fear us. It is time to press the attack. Jo, tady to můžeme zatím rvát kavalérii. Myslím si, že naše kavalérie už to snad dodělá. Uvidíme, myslím si, že jo. Jsou tam jenom kavalérní jednotky a lehká pěchota. Takže naše nec už by s tím neměl mít žádný problémy. Ukončit bitvu, lepší než žádný ztráty. Takže 776 ztrát dalších, což teda... Musím říct, že teda do jistý míry jdeme fakt jako docela přes mrtvoly. A tak nedá se nic dělat, no. Jsem způsobem jako tu armádu už bych opravdu měl dočerpat nebo dotrénovat, ale nemyslím si to... Myslím si, že se to dá zvládnout ještě bez toho, aniž by se to dotrénovávalo. Velice nerad dotrénovávám jednotky. Tak. Takže
protože teďka opravdu zase má ty dvě, takže to je to nezbytečný pro nás. Jo, přesně tak. Tak, a ba. Takže Španělsko je... Hispánie je skoro mrtvá, a my jsme sem ve válce s... s Kartágem? Nejsme ve válce s Kartágem, aha. Aha. Tak toho využijeme. Protože proč teda jako já jsem původně chtěl, jak jsem říkal, že chci na Kartágo. Ale v zásadě taky chci, to bylo moc vzdálený. To se mě nedošlo. No nevadí, takže uděláme to, že... Třeba posílat po nejmenších jednotkách. Takhle, jak je na to? 40. Je málo. Takže tady tohleto. Švojím, to přidávám po pěti, jo. Tak, riskneme to, děláme to takhle. Ten chrám nám přidá 10, to bude 50, 60, jo, to během dvoukol se z toho dostaneme. Žádný čekání, jdeme pokračovat dál, jdeme využít toho vítězství, který jsme vyhráli na Hispánění. Protože pokud se nám podaří takhle pokračovat, tak vlastně velice rychle porazíme, vyhladíme. Zbyde nám jenom Kartágo, který tam dole velice rychle zničíme a je to finito. Tak, nicméně tady se chceme zbavit té armády taky. Takže jdeme do toho. Musím říct, že docela ta kampaň po dlouhé době to zapnu a děje se jedna bitva za druhou, tak doufám, že aspoň s tímhle tím se vám trochu udělá radost. A každopádně vám chci poděkovat, že jste mi drželi palce, že máte i tu trpělivost se mnou teďka, prostě jinak to v zásadě teďka ani nejde. Tady v zásadě nejde o žádnou taktiku. Tak. Reinforcements have arrived, but are they in time to take part in the battle? Vůbec nezajímá. Jestli kavaléré pojede příliš dopředu, tak to do nich napálíme. Nicméně barbarská horda je poražena. Že to je předčasně řečeno, ale... Kašleme na to, jdeme do nich prostě. Jak to tady vypadá? Jo, tady to je až moc krvavý. Oj! Ohoho! To jsem možná trošku až přecenil. Ježišmarja, no teďka se hlavně začne se kousat. Jak to vypadá tady, kde mám? Ty bláho. Já to nestíhám ovládat, já to nevidím.
Nic nevidím. Nic nevidím, tak jo. Stavení zvuku. Tak. To je to vypadá hodně tragicky. Přílišná sebevíra a vypadá to, že přílišná sebevíra se tady nevyplatí. No a jako prostě teďka se začít sekat, tak to je to nejlepší co. Padl generál. Pro ty z vás, který neví, jak to poznám, tak je tady vidět tady ta vlaječka, což znamená, že on je mrtvej. A to je on. Tam poslal příliš moc brutálně. No tak, nakonec výhra teda je naše. I když teda není moc teda co oslovat. Nepříteli se podařilo prakticky zdecimovat tady tu obranou línii, která tady byla. Jo, tady ještě další jednotka. Tak a ostatní už jdeme pronásledovat. Jo, vy taky budete pronásledovat. Proto nemám rád bitvy v lese, protože je skoro nevidím. Že na to se nedá vymlouvat, ale prostě... vidět líp, aby to mohlo... Jo, tak a tak až teprve konec. Takže teď už nemusí trápit, koho pronásledujeme. Ale škoda toho, že nám padl jeden z velitelů. Jsme tam poslal v blbě a... No tady právě díky tomu, jak je to les, ta barbaři tady opravdu vedou, oni mají bonus vlastně k útoku. Co se týká lesu. No tak je to takhle vypadá, no tak jako musím říct, že teda... Vítězstvo bylo, ale... Skoro lepší pomalu, kdyby nebylo. Fakt tragicky, ale tak... Můžu je dostatek, takže se nějak zvládne. Aha, 704. Poslední dobou nějak se daří ztráty držet kolem těch 800-700. Jo, to není hezké, to fakt není hezký. A takže jdeme se podívat, uděláme to takhle. Podíváme se, co je tady za jednotky tady v této oblasti. Respektive, který se tady dají trénovat a ty budeme udržovat. Protože tady tyhle ty principes. Myslím, že se tak jmenují. Ne? Asati a pak jsou principes, jo. No, nic moc teda. Tak, co můžeme trénovat tady za jednotky? Tady. Aha, no tak to není moc dobrý. To fakt není moc dobrý. Takže... Podařilo se mi v jedné bitvě zdecimovat celou obranu armádu, která tady na tom tady byla. Ale tak snad se nám podaří dotrénovat něco z těch principes a nějak se to zvládne. Nijak se to zvládne. Bude muset. Ale jakmile Masílie, jakmile se tam postaví ten palác guvernéra či co, tak to bude v pohodě, budeme tam trénovat staty a hasaty. Šmada, jsem teď úplně to CS blbě, jak jsem to dlouho nehrál. Jsou to hasati, že jo? Hastati, hastati, yes. Tak jo, zkontroluji, jak to tady všude vypadá. Já si myslím, že všechno jde v pohodě, příjemně krásně nahoru. Když se podíváme finance, paráda. Příští kolo bude 53 tisíc, to je hustý. Takže to je zrom Total War ode mě z kampaně pro dnešek všechno. Já se s váma rozloučím a zatím aloha.